Ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu US News. Tentokrát se podíváme na tři nejlepší komiksy z amerických vydavatelství za měsíc červenec. Pojďme na to. Začínáme hodně zostra. Stejně jako u nás to bylo hodně hot, čili horký, tak je to horký i v Americe. No teda alespoň pro milovníky zvířat, protože začínáme novinkou Unnatural. Jedná se o antropomorfní komiks, kde hlavní hrdinka je taková prasnice, svinička by se skoro až chtělo říct. Pojďme se podívat na ten svět. Odehrá se ve světě, kde zvířata jsou hodně humanoidní a mají jen některá zvířecí rysy. Například naše hlavní hrdinka má takový roztomilý ocásek nad zadnicí a už ne tak roztomilý nosík. Každopádně, dostáváme se do jejího snu, kdy ona sní o lásce s jakýmsi psiskem. No a velmi brzy zjistíme, že taková láska je zakázaná. Naše hlavní hrdinka Leslie totiž je ve světě, který je dost sociálně řízený a je řízený k tomu, že veškeré vztahy, a mimo jiné nejen citové, ale i sexuální, by měly být vedeny za účelem vzniku rodiny. A tedy mezi mužem a ženou a navíc ještě stejného druhu. I když všichni jsou očividně lidé, tak mají něco jako rasy, například myšičky, prasátka nebo pejskové, a ty by se mezi sebou neměly křížit. Součástí komiksu je i takové velmi vtipné a krásné instruktážní video. No a v tomto světě je celá společnost hodně kontrolovaná a pokud nemáte žádný vztah, tak jste hodně, hodně daněni a vlastně tak, až vás to nakonec zničí. Ale pokud plodíte a máte krásný státem posvěcený vztah, tak máte výhody, dávky a tak dále. Možná to někomu něco připomíná. Každopádně to končí právě ve chvíli, naše první číslo, kdy Leslie má 25. narozeniny, čili se dostane přímo do programu, kdy jí vláda bude vyhrát sexuálního, životního a plodícího partnera, aby se začlenila společnost. Jak je vidno, tenhle komiks, přestože má celkem roztomilý a skoro až hašteřivý a hravý zevnějšek, tak obsah bude hodně skrývat vážné témata, především pak sociální regulace, dalo by se říct skoro až nacistického státu, kdy socialistické vedení vám dává sociální výhody, když plníte, daní vás, když neplníte a samozřejmě vás řídí. Věřím, že autoři nám tam ještě přinesou hodně další tematiky. Máme tady vlastně rasismus svým způsobem, máme tady homofobii, máme tady nějaké sociální řízení vztahu a tak dále a tak dále. Takže minimálně angažovaní lidé by si tenhle ten komik přečíst měli, ale doporučím ho samozřejmě i všem ostatním fandům, protože to za co zatím stojí. No, uvidíme, jak se série vyvine dál. Dnešním druhým komiksem je opět věc od Image. A já si tak říkám, jestli bych se neměl přejmenovat na dobrá Image číslo 2. Ale ne. Spíš jde o to, že Jakub vám o těch některých sériích bude časem vyprávět, ale až budou mít aspoň nějaký book za sebou. My se totiž teďka podíváme zase na Imageárnu, ale je to věc, na kterou já osobně mám docela velký hype, nebo jsem ho měl už od té doby, co jsme vám ohlásili v Image speciálu v komiksových novinách. Je to věc Roba Guilloryho a jmenuje se Farmhand. Do celého příběhu nás vlastně dostane scéna, snová scéna, kdy mladý sourozenecký pár zjistí, že jim něco zabíjí slepice. Na Češ pod slepicem v zemi najdou jejich otce nebo dědečka, který je tam zakopaný, ale není mrtvý. A stane se tam taková trošku spoilerovní věc, kterou vám říkat nebudu. Ale my se přesouváme z toho snu do současnosti, kdy vidíme, že hlavní hrdina snil o svém dětství. Je to takový afroamerický floutek. No a ten se svojí manželkou a dvěma dětmi jede na návštěvu na farmu svého otce. A není to úplně normální farma, ale farma, kde se pěstují díky vlastně takovému speciálnímu semínku, které objevil jeho otec, nové orgány a končetiny pro lidi. Všechno to vypadá jako taková trošičku utopie, ale my zjistíme, že to tak není. Ale nezjistíme toho moc, takže se určitě těším na další číslo. Proč jsem na tohle měl velký hype? Je proto, že autor a zároveň i kreslíř tohoto komiksu je kreslíř, který kreslil jednu z mých velmi oblíbených sérií a je to série Chu, kterou se u nás pokusila vydávat, ale díky fanouškům, nebo spíš nefanouškům, to bohužel nevyšlo. Každopádně tohle je věc, kterou sleduju už dlouhý měsíce, konečně vyšlo první číslo. Já jsem z něj nadšenej
A dokonce si odvážím tvrdit takovou malou teorii, že by se to mohlo odehrávat ve stejném světě jako Čů, ale to je asi jen mé zbožné přání. Každopádně Farmhand vřele doporučuji. Tak a dnešní poslední novinkou je věc, která mě osobně mile překvapila, až vlastně dokud jsem si nekontroloval věci za měsíc červenec, tak jsem nevěděl, že vyšla, protože od vydavatelství, pardon, Titan Comics, což je jedno z těch menších nezávislých vydavatelství. Jedná se o komiks jménem Deadlife. Není to obyčejné číslo, dopředu vám řeknu, že tohleto číslo má 50 stránek skoro, takže je to dvojčíslo a stane se v něm to hodně. My se ovšem podíváme pouze na začátek, abych vám to všechno neskazil. My vidíme manželský pár, ne asi zrovna úplně ideální manželství, které taky je, kromě toho mýho a Valomého, který si jede vyzvednout své dítě, které bylo na prázdninách u babičky a u dědečka. Tam si hrál s nějakou kamarádkou, všechno je v pořádku, dokud dědeček našeho chlapce nejde pro nějaké knihy na půdu, kde zjistí, že z jedné krabice zmizel nějaký kalich. Vrazí malým mluvě facku, začne ho škrtit a ptá se, kde je, a zjistí, že si s ním hrál se svojí kamarádkou. Děda popadne pušku a jde kalich hledat. Můžu vám říct, že kalich není úplně hezká věc, protože nějak, nevíme jak, přemění minimálně malou holčičku na zombí, která není úplně nepodobná upířím stvořením z 30 dní dlouhé noci. Dokonce mají i schopnost vypadat jako lidé, dokud se nepřemění, ale mají dost jednosměrné chápání, co se týká jejich gastronomických choutek. A ta malá holčička to rozšířila na celou svou rodinu a vlastně dala základ takové dost pravděpodobně globální zombie apokalypse. No, je to vlastně takový dost svižný, kreativně příjemný a svěží take na zombie apokalypsu. Zase nejsou to klasický zombie, je to trochu jiný. Mě to každopádně bavilo. Vůbec mi nepřišlo, že to je 50 strán dlouhý, tak rychle to uteklo, jako klasický sešit. Takže si myslím, že právě Deadlife stojí za to sledovat, minimálně až vyjde celý book, podívat se na tuhletu novinku, od malého vydavatelství Titan Comics, potažmo měřítku Marvel DC. No, to bylo za ten horký červenec asi tak úplně všechno. Já se na vás budu těšit zase za měsíc. Vy si samozřejmě dál čtete další komiksy, které vás baví, nejen ty, co vám já doporučuji. Mezitím se mějte a na viděnou.